Místo pro sběrný dvůr se může změnit. Výstavba terminálu pokračuje jednáním o budově. Proběhlo mistrovství České republiky v petángu. Sokolníci na SOSu. Nový sběrný dvůr, který má vyrůst v Chebu, možná změní místo. Podle původního plánu se projekt připravoval pro místo, kde dříve bývala vodárna. Podle norem je nutné další sběrné místo ve městě vybudovat. V podstatě na 10 000 obyvatel by měl být jeden sběrný dvůr, zatím tedy v Chebu funguje jeden ve Velkorově ulici. To znamená, že jednoznačně v městě by měl být posílen tento prvek. Sběrné místo pro odpad by mělo fungovat spádově pro sídliště Skalka a takzvané Staré město. Bývalá vodárna leží v místě, kde téměř není zástavba. Město by pozemek z nemovitostí mohlo koupit od vodáren za 5 milionů korun. Nyní ale přišla nabídka od soukromé společnosti. Ta, která přišla s tím, že v podstatě by nám byla schopná nabídnout k prodeji pozemky, které jsou nedaleko od původně zamýšleného stanoviště. Město nyní zadalo zpracování studie, aby zjistilo, která varianta je výhodnější. Výsledky by měly být známy v září. Tímto krokem se ale pravděpodobně posune projednávání sběrného dvora až na nové zastupitelstvo. Tak z největší pravděpodobnosti on se asi přesune do toho příštího roku, protože si myslím, že právě do 9.9., kdy bude zasedat v podstatě naposled toto stávající zastupitelstvo, se asi nebude stačit připravit nabídka pro vyhodnocení. Nabídka tedy počítá s pozemky, které jsou sice nedaleko původního místa, ale také se přiblížily k obytné zástavbě a tenisovému areálu. Nový dopravní terminál v Sokolově pomalu roste. Před výstavbou ale probíhala složitá jednání o výkupu nemovitostí a pozemků. Město muselo vykoupit staré sklady od Českých drah v Nádražní ulici. Ty byly strženy, aby ustoupily vznikajícímu autobusovému nádraží. My jsme se dohodli s Českými drahami, trvalo to zhruba 2 roky, ta příprava, a koupili jsme od nich budovy i pozemky, v podstatě tam, nebo pozemky, budovy, kde bude, nebo kde dneska už se pomaličku formuje, kde bude stát terminál. Akce dopravního terminálu je investicí kraje. Město Sokolov v nedávné době odkoupilo část drážní budovy a kraj za 800 tisíc další prostory. Díky tomu nebude nutné postavit nový dispečink dopravního terminálu. Brali jsme, že cena 2,5 milionu korun není přemrštěná a že toto se podaří jednou za 20 let, takže pokud bychom tohoto nevyužili, tak jsme byli asi velcí hlupáci. U autobusového nádraží vznikne okolo 100 parkovacích míst. Počítá se s tím, že v místě bude dopravní uzel, ve kterém se budou setkávat všechny druhy dopravy. Sokolov získá lokalitu, která už nebude pro ostudu, nebudou se tam bát lidi chodit, budou moc přijet na kole, budou moc přijet s autem, budou moc zaparkovat kolo, zaparkovat auto a pokračovat buď vlakem nebo autobusem. V plánech terminálu se také počítá se zvýšeným cestovním ruchem kvůli vznikajícímu obřímu jezeru Medard. Pro zázemí pro dopravní podnik, řidiče a personál se upraví právě budova, kterou zakoupilo město Sokolov. Hrubá stavba toho terminálu bude hotová v podstatě do konce letošního roku a určité detaily, včetně této, řekněme, toto zázemí pro dopravce bude začátkem příštího roku hotový, řekněme si březen, duben. V současné době se řeší detaily, jak by měla budova vypadat zvenku. Chebský areál Krajinky zažil před pár dny boje o mistra republiky v petángu smíšených dvojic. Místní petáng Klub Egrenzis byl vybrán jako pořadatel této prestižní soutěže. Letos se zúčastnilo 50 dvojic, bojovalo se o medaile mistrovství České republiky, o poháry a o spoustu bodů, které vítězní hráči dostávají do žebříčku České asociace petankových klubů. Hráči z chebského oddílu jsou prozatím v úctivé vzdálenosti od nejvyšších příček. Pohybují se mezi 200. až 400. místem.
Mistrovství republiky vyžaduje přísné podmínky na kvalitu a velikost hřišť. Musí se hrát na hřištích 4x15 metrů, což bývá problém, protože ty nižší soutěže se hrají i na menších hřištích, tady to nelze. Nelze hrát s časovým limitem, takže některá utkání se mohou protáhnout až třeba na 2 hodiny. Mistrovství bylo nakonec velmi úspěšné pro další klub z regionu zastoupený rodinou Valenzových. Jeho zástupci pozbírali lidově řečeno vše, co se dalo. Titul mistrů České republiky obhájila dvojice Kateřina Valencová z blízkého Varanu Karlovy Vary spolu s Jiřím Korešem z Českých Budějovic. Druzí byli rodiče Kateřiny Valencové, Pavel Valenc a Iva Valencová, rovněž z Varanu Karlovy Vary. Třetí byl Lukáš Valenc, Helena Valencová, což je opět součást rodiny Valencovy, která tady skutečně v Karlových Varech, ale dá se říct i v České republice, hraje prim. Na 4. místě, to je velké překvapení, se umístili manželé Michovští z Pozorky u Karlových Varů, takže dalo by se říct, že náš úspěch našeho kraje byl téměř 100%. Organizátoři mistrovství se museli vyrovnat s rozmary počasí. Po vytrvalých deštích bylo místo na krajince promáčené a tak museli na poslední chvíli přesunout soutěž. Měli jsme velké problémy, protože už v pátek jsme zjistili den před turnajem, že hlavní plocha, to znamená u restaurace Krajinka, je téměř celá zaplavená a pokoušeli jsme se ji odvodnit, ale nějak to nešlo, musel by se výrazně dramaticky snížit počet hřišť, takže máme to velké štěstí, že máme na krajinné výstavě ještě jednu plochu, kam jsme se přesunuli, tam bylo sucho a chtěl bych poděkovat všem organizátorům, kteří velice obětavě tenhle přesun zajistili, věřte tomu, nebylo to vůbec lehké. Chebský klub Petangu se jako první v republice pyšní přívlastkem česko-německý a navazuje na činnost klubu Agrocheb. Známá přírodní rezervace SOS ležící u obce Kateřina na Chebsku byla o uplynulé sobotě cílem zájemců o sokolnictví. Proběhl zde totiž první ročník přehlídky dravců. Akci připravilo Františko-Lázeňské muzeum. Je to leto poprvé jsme se rozhodli pro takovouhle akci, tak nás tomu vedlo to, že jsme zjistili, že všechny zařízení, památky a tohleto pořádají nějaké mimořádné akce pro veřejnost a my jsme zatím s ničím takovým mimořádným nepřišli, tak jsme se rozhodli taky, že budeme pořádat aspoň takovouhle malou akci a předpokládáme, že se to stane tradicí a budeme v tom pokračovat v dalších letech. Návštěvníkům se předvedli sokolníci z regionu a partnerského německého klubu. Něco jsou naši dravci, jednu poštolku jsme připravili z těch vypadlých mláďat, kterou tady máme, kterou můžeme ukázat v letu, která potom půjde na vypuštění do přírody a jinak přijeli kolegové z Německa, z Katarenaberku, kde je velké zařízení pro chov dravců a ukázky, kde běží tyhle ty programy každý den. Největším opeřencem se pochlubil místní chovatel. Orla skalního používá i klovu. Těch sokolníků u nás může být nějakých 150-200 v celé republice, kteří se tomu intenzivně věnují. A do toho se počítají sokolníci, kteří hlídají třeba letiště. Tyhle ty sokolnícky vedení dravci se používají na odhání ptáků od letadel. Pro diváky připravili organizátoři ukázku letu nalezené poštolky. Dvakrát také měli možnost vidět přednášku s výkladem o sokolnictví. Chovatelé představili káně, sokoly nebo luňáka.